Václavské náměstí v Praze. Jestli se dá něco považovat za srdce našeho hlavního města, a tedy i celé republiky, je to právě tohle místo. Začátek turistických cest, demonstrací i historických okamžiků. Podoba Václaváku se ale postupně mění. Jedním z největších zásahů do jeho funkčnosti bude přestavba komplexu Savaren v dolní části náměstí. Tuto lukrativní část Václaváku získal jeden z největších českých developerů Krestel. Projekt patřící dceřiné společnosti Krestel Savaren bude dominovat výrazné části zástavby Václavského náměstí. Nevlastní ho ale ani jeden Čech. Projekt Savaren má skrz vnitroblok propojit Václavské náměstí s ulicemi Na Příkopě, Jindřišská a Panská. Na více než 15 000 čtverečních metrech, což je přibližně dvakrát plocha hradu Karlštejn, má vzniknout luxusní a moderní centrum s obchody, restauracemi, kavárnami, kancelářemi a parkem ve vnitrobloku. Přestože společnost Krestel Savaren zásadně zasahuje do podoby Prahy, právně s ní nemá nic společného. Sídlí na Maltě, která je populární mezi biznesmeny zejména díky nízkým daním a finanční neprůhlednosti. Akcie společnosti Krestel Savaren typu A, tedy ty, které vlastníkovi dávají rozhodovací pravomoci, a typu B, vlastní investiční společnost ACP se sídlem na Bermudách a mateřská společnost Krestel Holding, která také sídlí na Maltě. Společnost ale vydala i akcie typu C. Ty vlastní řada zahraničních investorů z Velké Británie, Slovenska, Nizozemska a několika dalších zemí. Zkoušeli jsme oslovit nejdříve i české investory, ale vnímali v té době tento projekt a jeho povolovací potenciál jako zdlouhavý a rizikový. Hlavním zdrojem minoritních investorů je tedy skupina ACP, která tuto investiční příležitost nabízela dále po světě. Fyzickou osobou, která nakoupila nejvíc akcí typu C, je Tahir Abdulbari Gozal z Azerbajdžánu. Ten je podle zjištění našich partnerů z UCCRP spolu se svými bratry Ahmedem a Hasanem nastrčenou figurkou azerbajdžánské prezidentské rodiny Alijevů. Gozal se ale akcí už zbavil. Prodali ženě, která má stejně jako on adresu bydliště jak v Azerbajdžánu, tak ve Spojených arabských emirátech. Více informací se o ní dohledat nedá. Ilham Alijev je téměř 16 let azerbajdžánským prezidentem. Tuto funkci zdědil po svém otci Heydaru Alijevovi. Ilhamova žena Mereban zastává funkci viceprezidentky. Spolu s dětmi a dalšími příbuznými ovládají většinu státních firm, ze kterých tunelují 100 miliony dolarů. Ty pak utrácejí za evropské nemovitosti, luxusní zboží nebo zakládají vlastní modní časopisy. Aktivisty a novináře, kteří na to upozorňují, se snaží umlčet. Jako třeba Khadíšu Ismailovou. I'm an investigative journalist and my job is to uncover facts of corruption. A busy job and a risky one. Ta byla poté, co začala psát o nelegálním bohatství rodiny Alijevů, odsouzená ve vykonstruovaném procesu k 7,5 letům vězení. V současnosti je v podmínce a nesmí opustit zemi. Česko je na praní peněz z Azerbajdžánu oblíbená destinace. Peníze vytunelované ze státních firm a bank jsou uklízené sem, do bezpečí. Prominentní azerbajdžánské rodiny v Česku vlastní nebo vlastnily kromě Savarenu i další nemovitosti. A to třeba v Praze, Karlových Varech, Mariánských Lázních nebo Brně.